Jdem na to, pánové, jdem to vykrát, dělejte, beru to. Počkejte, počkej, šéfe, počkejte. Kde je trezor? Hledejte trezor. Jdu to radši zkontrolovat. Hodím tu granát. Máš trezor? Jo. Co je v trezoru? Jo, Co tam je? Au! To, máme ty vzácný dortíky. jdeme. Okamžitě se Polda. zajďte, Do policie. prdele, polda! Trestný čin. Okamžitě za mnou. Já věděl, že to nebude dobrý nápad. Máte 18 let. Ne, já mám 20. Já věděl, pánové, že tam určitě bude polda. Podívejte se naposledy na nebe. Možná už ho vidíte naposled. Ten ostrov tam nahoře. To je náš domeček z krevní. Ohněte. Promiňte, pane policisto. Ohněte. Styklo. My běžíme. Okamžitě do cel. Já nemůžu. Já jsem gangster. Ty vole, já nemám ani postýlku. To je velká cela. Jakou mám já celou. Okamžitě makej. Au. Já Sem. nevím, jak mám celou. Ach jo. Jste tady na 18 roku. Mori. Počkej. Já už mám nápad. Mori! Honem, policie. Mori. Zůstaň tam, kde seš na chvilku, jo? Tam pro Mori. tebe. Kam jsi zmizel? Jste tuhý. Už nikdy nebudete žít. Mori, zůstaň tam. Pomoc, Saň. Utek se z vězení. Dořitě. Nech mě bejt, já nic neproved, já jsem neviděl. Konec vašeho života. A toto by bylo asi pro dnešní video všechno. Tak čau.